Vážení přátelé, dobrý den. Dovolte mi, abych vás přivítal z zemědělského družstva Budišov, okres Třebíč, u pana předsedy Stanislava Jaši, u našeho dlouhodobého partnera. Začali jsme spolu řádově v roce 98-99 a požádal bych pana předsedu o pár slov týkající se charakteristiky podniku. Naše zemědělské družstvo Budišov hospodaří na Vysočině na rozhraní dvou okresů. Jsme klasický zemědělský podnik. My máme 2600 hektarů zemědělské půdy, z toho 2300 morné. Máme jak krávy, tak prasata. V současné době jsme u prasat šli na polovičku, máme asi 240 prasnic, k tomu všechno uzavřeným obratem. 520 krav, rovně s uzavřeným obratem děláme bíky, jalovice. No a v neposlední řadě veškerou kejdu od krav a jalovic, včetně hnoje, dáváme do naší bioplynové stanice, kterou jsme zprovoznili v roku 2010 a loni jsme vo výkonu 750 kW a loni jsme navýšili výkon na 1000 kW. Senáže do bioplynové stanice dáváme jak travní, tak i jetelový, no a část kukuřice. Hlavní teda je hnůj a kejda. Pane předsedo, rád bych se vás zeptal, ta spolupráce je skutečně dlouhodobá, ale postupem času nahrazujeme menší záběry většími. Postupem času jsme šli od tažených žacích strojů k velkému letadlu, od dvourotorových schrnovačů ke čtyřrotorovému, od malých vozů k velkoobjemovým. Takže co vás k tomu vedlo? Jednoznačně ekonomika, že jo? Když byli tím první vozy Europrofi 50 kubíků. Samozřejmě vývoj, tak jak všechno jde dopředu, zvyšují se jak traktory, tak i výkon těch vozů sběracích. Europrofi jsme šli k kombilajnům přes Jumba, teda prvně jsme koupili jedno Jumbo a v loňském roce jsme koupili dva kombilajny. Výkon je tam nesrovnatelný a samozřejmě je tam i velká úspora nafty, protože těch přejezdů je míň a je to prostě všechno rychlejší. Před dvěmi lety jsme uvedli na náš trh novinku, automatická bruska nožů AutoCAD, kde jsme schopni brousit nože přímo na vozu. Jak hodnotíte tuhletu novinku? Tam stačí v daném čase to jenom jak se říká, ojehlit, jenom jednou líznout a ten řez je daleko kvalitnější a prostě s tím se odvíjí i ta kvalita ty práce a kvalita senáže. V podniku máme kompletní linku na sklizeň pícnin, od žací strojů přes schrnovače až po ty senážní vozy, ale spolupráci máme i co se týká přípravy půdy. Máme tady polonesený pluh 5 let, máme tady diskový podmítač. Co říkáte na Pettingera ve zpracování půdy? Tak ve zpracování půdy s Pettingerem jsme taky spokojení, je to firma, která prostě se k nám velice dobře zachovala. V našich podmínkách, když jsme zkoušeli ten pluh, prokázal velice dobré vlastnosti, protože jsou tady bludné kameny, které ze země lezou. Samozřejmě snažíme se většinu prací dělat minimalizací, ale přesto třetinu katastru oře. We'll be right back.
Takže jsme na Vysočině v obci Kamená. Tady vidíte bludny kameny, vyčnívají na povrch a od toho musí být kvalitní kopírování při prvním přisečení, při nahrnování, při sbírání. Prostě ten kámen je tak tvrdý, že prostě jakýkoliv náraz do něho je poškození jakýkoliv stroje. Kolikátý rok máme? Třetí. Třetí rok? Třetí rok a závada prakticky žádná. A kolik děláte hektarů ročně? To je moc. 200 hektarů jatelů, 170 směsek. Trávy máme 300 hektarů, řekněme dvě třetiny poseče. No, takže 500 a sečeš dvakrát, 1000 hektarů. Jak hodnotíte ty vysoký plazy? Dobrý. Do našich tady do našich podmínek je to ideální, úplně ideální. Protože ten porost je úplně dobrý, jo. Samozřejmě letošní rok je úplně extrém, kdy tady vůbec nic tady nenarostlo, protože tady žádná tráva není. Sucho, totálně sucho. A jako, co se týče ty práce, kopírování a toho všeho, výkon, to nemá chybu. Traktor má kolik koní? 160. 150. No. A stačí chodit v tom tak nějak slušně? No, kdyby byl porost, tak bych musel jít o rychlost níž, no asi. No. Ale jinak jo. Ale jinak pohodě. Stačí, no. A spotřeba zhruba? No, do 5 litrů na hektar bych řekl. Letadlo je jistý pokrok. Určitě. No. Dlouho jsme o tom uvažovali, jako jo, pro mě. Někteří technici byli úplně proti. No, Pavel tady říká, já s tím jezdit budu a když to urazím, já říkám, no tak budu. Tak může, ale třetí rok a dneska už je vycvičený ten. A tak ta černiliště kopíruje dobře. Kopíruje dobře, to jako mě až překvapilo, jak to tohle jde. No. Kolikrát jsem si odrcel do skale, že to vyhoplo jak tohle. A já říkám, je po ní a nebylo. Co se vyzkouší v Budišově a funguje, musí pracovat všude.
Já bych požádal pana řezáče o pár slov, protože má letité zkušenosti s vozy Jumbo, jak s vozem s klasickým bez automatické brusky, tak s tímhletím autokatem. Takže já bych ho požádal, kdyby nám mohl říct rozdíly, co to znamená pro ně osobně z hlediska údržby, kvality řezánky. Takže dříve trvala výměna nožů hodinu s vyčištěním, teda s vyfoukáním ze vším, a dneska je to nabroušený za během 5-6 minut, no, když se dají ty dva cykly. No, takže jako jsme s tím spokojeni hodně, teda je to jako kvalita těch vozů je vidět, že jako je to neskutečný, ale co mám broušení, tak ještě jsem nevyvalil nůž. Nevím, no, asi jsem nechytl skalu, ale já jsem z toho teda překvapený, nikdy jsem si nemyslel, že to bude tak fungovat, teda, že se to dokáže tak vymyslet. Jsem z toho teda jako smekám, no. Takže s tím vozíte klasický senáš? Senáš, siláš, slepičince, seno a co ještě? No a pro bioplínku teda kukuřicu a senáš potom v zimě. Takže v senážích do toho dáte těch 15 tun? Jo, to dám, no to dám víc, 18 dám. 18, no, podle sušiny, že jo. No. A kukuřici těch 25 tun? Tam od řezačky těch 25, ale když to vezu z díry, tak 27 a i víc. A jak byste porovnal ten tandem, klasický podvozek a tenhle ten... No, tak tady to se chová úplně perfektně na svahu. Jo, já jsem spokojený. Senáž, kterou jsme dělali jenom krmnýma vozama od Pettingeru. Vidíte, že krávám to chutná, krmíme 20 kg senáží a 20 kg kukuřice. Senáže jsou většinou teda jetelové a část jich je i v ten travník. Vidíte, že problém žádný není, perfektně dobře nařezaný, kravy mají, jsou naprosto spokojení.